natáčíme instruktáž o tom, jak Ondra, já, Dan a Týna, která už je dávno pryč, projde vodopádem. Týno, fotomateriál, že procházíš? Ano, výtečně. Čau, čau. Tak vítejte u vodopádu jménem něco Fos. Jdeme dovnitř. Tak jdem na to. Kurva. Hele, ale je sladá, teda sladká. A dá se to pít, i když to takhle jenom fouká. Máte ten šampon? Doma teplota i není. Etapa 1 ukončená.